Ahoj, jsem Přemek Švarc, český olympionik a triatlonista a po více než 20 tisících naběhaných kilometrech pro vás testuji běžecké boty. Dneska rozřízneme boty za 4 tisíce korun, tak se pojďte dívat. Dnes tu máme botu Adidas Supernova Glide 8. Bota určená zejména na silnice a tvrdé povrchy a pro běžce s neutrálním a štupinačním došlapem. Speciální svršek ze síťoviny pro obepnutí každého chodidla, dále technologie Boost pro nejměkčí a nejspolehlivější došlap. Inovativní technologie energetických kapslí Boost se chová mnohem lépe než jakákoliv Eva Piena a zaručuje ten nejlepší odraz. Dále zde máme technologii Continental, což je guma, která se přizpůsobí jak na suchu a na mokru a udělá nám to, že určitě neuklouzneme. Adivír. Technologie speciální nebarvící gumy, která se ve strategických částech postará o to, aby životnost boty byla co nejdelší. A v neposlední řadě systém Torsion, který zlepšuje kontrolu a zpevnění nohy ve střední části. Dnešní den jsme strávili v botě Adidas Supernova Glide 8. Za mě celkem spokojenost. Je to už teda ne bota na delší běhy, ale já bych řekl, že i na intervaly, protože odezva poměrně rychlá, tlumení slušné, ale říkám, není to na dlouhý 20-25 kilometrový štreky. Nebál bych se jí vzít třeba ani na silniční maraton, pokud někdo z vás chce si udělat osobák. Jediný problém této boty, co by mohl vzniknout, je, když máte širší nárt, bota je poměrně úzká v nártu, takže pozor pro ty z vás, kteří mají široký nárty, nedoporučuju. No a na závěr takový malinký pazmecht, jak já říkám rád tady na patě, velmi pomáhá na zouvání, takže nebojte se ho použít, pokud botu obouváte. Jedna z použitých technologií v této botě, Torsion systém, za mě určitě dobrý, funguje to, pomáhá stabilizaci boty. Technologie Boost, odraz, subjektivně hodnotím jako velmi rychlý, takže kapsličky asi fungují. Koukneme-li se na podrážku, technologie Adiver, speciální nebarvící guma, která zajistí delší odolnost a stabilitu boty, funguje. A Continental. Continental nám zajistí, že můžeme běhat i na mokrých silnicích a nemusíme se bát uklouznutí a opravdu to funguje. Udávaná váha boty 314 gramů. Naměřená váha boty 283, 287. Přičítám to tomu, že jsem v tom celý den běhal, takže jedna je víc propocená než druhá, proto ty 4 gramy rozdíl. Každopádně znovu lehčí, než je udávaná hmotnost. 3799 korun, doporučená maloobchodní cena. Není to málo, ale pokud chcete botu i na intervaly a máte úzké nárty, doporučuju. Technologie Boost by měl být 1000 kapsliček pro nejspolehlivější a nejměkčí došlap. Tak uvidíme, zdali jsou jenom na povrchu, a nebo i uvnitř. Supernova Glide 8 po řezu, 1000 perliček technologie Boost. Nepočítal jsem je, ale musím říct, že jsou i uvnitř, takže za mě dobrý a Adidas nás neklame. Za mě jediná technická drobnost, kterou bych bral v potaz, podívejte se na ty švy, nepravidelný a poměrně krátký. Je dost možný, že v této části bota začne brzo praskat. Takže upozorňuji, nemusí vydržet tak dlouho, jak očekáváte. Dnešek jsme strávili s Adidas Supernova Glide 8. Zajímavá bota, ale co nás čeká příště? Saucony Hurricane ISO 2, tak se těšte, otestujeme jí do mrtě. Doufáme, že se vám video líbilo. Pokud ano, lajkujte, pokud máte nějaké komentáře, určitě pište a hlavně
příště.